Vážení posluchači, vážení přátelé, rádi bychom vás touto formou spolu s Janem Blahouškem pozvali na naši společnou akci s názvem Čaj, Ticho a Zen. Akce se koná 27. ledna v 6 hodin večer ve Opatovické ulici v Praze. Jan Blahoušek povede úvodem za Zenovou meditaci. Jde o tichou meditaci uvedení pozornosti na dech a o vhled do podstaty, do vlastní mysli. Poté zahájíme rituál Čaj a Ticho s plánovanou dálkou jedna hodina. Rituál spočívá ve pití čaje v naprosté tichosti. Během času můžete sledovat chuť čaje, meditovat či sledovat průběh skupinové nálady. Čaj a ticho je velmi prostá forma čehování, pocházející od Golba a má neobyčejné kouzlo, které překvapí každého, kdo pochyboval, jestli je pro něj něco podobného vhodné. Ke konci akce proběhne sdílení a můžeme si popovídat. K dispozici je omezený počet míst, k účasti je potřeba rezervace. Chcete-li si s námi pomlčet, dejte včas vidět na e-mail zavináč gmailcom Veškeré vstupné je pouze dobrovolné, akce proběhne v napůl-experimentativním duchu, sezení bude na zemi na polštářích. Magistro Jan Blahoušek absolvoval evangelickou teologii a postgraduálně studoval religionistiku. Zabývá se světovou mystikou, zenovým a mahajanovým buddhismem a psychedelickou spiritualitou. Vyučuje buddhistickou meditaci, jógu a qigong, které praktikoval u řady českých i zahraničních učitelů, jako je Bohumil Housr, Jan Žlábek a další. Dlouhodobě pracuje v sociální oblasti, publikuje články v religionistickém časopise Dingir na bloku České psychedelické společnosti, jejíž je členem a tak dále. Já osobně, Petr Soukup, se hlásím k hermetismu. Dlouhodobě se zabývám meditací a čelovým rituálem. V letech 2020 až 2021 jsem studoval astrologii u Richarda Stříbrného a Zdenka Bohuslava. Hermetickou kosmologii používám převážně jako podklad k meditačním cvičením. V roce 2021 jsem založil podcast Tekutá krajina, který se zaměřuje na zpracování ezotrických a duchovních témat inteligentním způsobem. Přeji si podporovat spirituální individualitu, gramotnost a touhu objevovat. Děkuji vám za zájem o tuto pozvánku a těším se na vás případně učaje.